Městská knihovna v Lysé nad Labem připravila pro své klienty řadu novinek. Jednou z nich je rozšířený přístup na internet. Ten byl dosud k dispozici v průběhu běžné výpůjční doby a nyní ho budou moci zájemci využít i v sobotu dopoledne. K tomu slouží tři nové počítače s připojením do internetové sítě s rychlostí až 128 kB za sekundu. Kromě toho jsme otevřeli z darů, které nám darovali naši přátelé v cizině, cizojazyčné oddělení. Máme tam literaturu holandskou, literaturu anglickou, německou, francouzskou a tak dále. Máme tam i noviny. Tak jsme připravili cizojazyčné oddělení a je také možnost do něj nahlédnout, půjčit si v běžné výpůjční době knihovny. Městská knihovna v Lysé nad Labem nejsou ale jen knihy, časopisy a internet. Je všeobecně známo, že v průběhu roku se tu pořádá mnoho zajímavých akcí, besed, přednášek a výstav. Už dnes se tu připravují také na čas předvánoční. Chceme v předvánočním období dělat trošku neobvyklou výstavu betlémů. A několik jich již máme, ale jestli doma někdo máte krásný betlém, ne moc rozsáhlý, pochopitelně, přineste nám ho do knihovny s vaším jménem a budeme prezentovat a tak nějak od listopadu do konce roku by to tady bylo k vidění. Pokud se tedy chcete pochlubit svým zajímavým betlémem a vystavit ho pro radost všem v čase předvánočním, kontaktujte Městskou knihovnu v Lysé nad Labem, kde s vámi rádi dohodnou veškeré podrobnosti.